Ahoj, doufám, že si užíváte předvánoční zhon a teď můžete aspoň chvilku relaxovat, protože mám pro vás další video. Dnes mám pro vás povídání o případu vraždy dvou dívek z roku 2017. Oběťmi se staly 13-letá Abigail Abby Williams a 14-letá Liberty Libby German. Tento případ jsem chtěla zpracovat už dlouho. Ale jsem ráda, že jsem se k tomu dostala až teď, když je to téma aktuální. Případ je velmi známý a už tehdy svět obletělo krátké, sekundové video, které natočily sami dívky, a na kterém byl nejspíše zachycený jejich vrah. Spolu s tímto krátkým videem byla zveřejněna i krátká audionahrávka. Dívky totiž byly venku, a neměli z toho muže dobrý pocit. A jedna z nich vytáhla telefon a začala natáčet. Poté si dala telefon do kapsy a nahrávalo se aspoň audio. Díky této pohotové reakci jedné z dívek se možná podařilo vraha odhalit. A to po dlouhých pěti letech. Ano, počítáte správně. Jen opravdu nedávno byl muž zachycený na videu zadržen a obviněn z vraždy dívek. Jedná se tedy v podstatě o poměrně čerstvý a momentálně aktuální případ. Pojďme to vzít od začátku, popíšeme si, jak se věci vyvíjely a co se vědělo a nevědělo, až po to, jak byl muž zatčen a jaké jsou proti němu důkazy. Pojďme na to. Abigail Williams, neboli Abby, se narodila 23. června roku 2003. Její starší kamarádka, Liberty German, neboli Libby, se narodila 27. prosince roku 2002. Obě žili v malém městě Delphi v Indianě ve Spojených státech amerických. Městečko, které je pojmenované po městě v Řecku, čítá jen necelých 3000 obyvatel a jedná se o město s velmi přátelskou komunitou. V podstatě by se dalo říct, že tam každý zná každého a jeho obyvatelé se shodují na tom, že město je velmi bezpečné a že se v něm cítí bezpečně. Tedy tak se aspoň cítili do začátku roku 2017. Eby v té době bylo 13 a Liby 14 let a obě chodili na stejnou školu přímo ve městě Delphi. Chodili spolu na volejbal a stali se z nich nerozlučitelné kamarádky. Libby, tedy ta starší z nich, bývá popisovaná jako velice společenská, chytrá a velmi přátelská, a v budoucnosti chtěla být učitelkou biologie. O Ebi, tedy o té mladší dívce, se říká, že byla velice plachá mezi lidmi, které tolik neznala, ale mezi svými kamarády byla velice otevřená, milá a přátelská. Ráda četla knihy, zajímala se o umění a ráda fotografovala a malovala. Jak Eby, tak Liby měli společnou zálibu ve forenzní vědě, policejní práci a tak dále. Dalo by se říct, že byly milovnice True Crime. Dívky se dohodly, že v neděli 12. února 2017 přespí u Liby. Dohodly se tak, protože 13. února, což bylo pondělí, měli volno ve škole. A tak si prostě řekli, že něco podniknou. Večer se podívali na nějaký film a Dělali prostě takové ty klasické holčičí věci, které dělají 13-14 leté dívky na přespávačkách. Dalšího dne, v pondělí, se krásně vyjasnilo. Venku bylo na únor v skutku krásně. A tak se dívky dohodly, že se půjdou někam projít. Starší sestra Libby, Kelsey German, zrovna ten den jela navštívit nějakou kamarádku. A tak se s ní Libby a Eby svezli s tím, že Kelsey po cestě vyhodí u tamní stezky s názvem Mon High Bridge. Jak můžete vidět na svých obrazovkách, stezka je necelé 3 km dlouhá a z velké části vede podél řeky s názvem Deer Creek. Zdolání této vzdálenosti pěšky vám zabere přibližně 30 minut a i přesto, že je to v okolí asi nejznámější stezka, potkáte tam poměrně málo lidí. Častěji spíš vůbec nikoho. Stezka je zakončená mostem, po kterém je pojmenovaná. A jak můžete vidět, to místo vyzařuje velice zajímavou energii. Má prý zajímavou atmosféru, nebo spíš mělo. A tamní ho brali jako jakousi atrakci a místo, které se využívalo například při focení svatebních fotek a tak dále. Most a jeho blízké okolí bylo takovým tím místem, kde se občas scházeli studenti. Každopádně most je nebezpečný, je dost starý, dalo by se říct polorozpadlý, a údajně se po něm ani nesmí přecházet. Byl postavený v roce 1891 a od roku 1987 je nepoužívaný. Je asi 19 metrů vysoko nad zemí a má se za to, že je to druhý nejvyšší most v Indianě. Dříve po mostě dokonce jezdili i vlaky, protože tam byly koleje, dnes už tam ale nejsou. No teď se vraťme zpět uh, k příběhu. Kelsim, starší sestra Liby, nakonec dívky vysadila poblíž farmy Mears. a to přibližně v jednu hodinu a 49 minut odpoledne, toho 13. února roku 2007. Nikde jsem nemohla přímo oficiálně najít, kde se farma nachází, ale jelikož je všude psáno, že se nachází severně od silnice County Road 300, což je tahle silnice, a kousek od toho mostu Mountain High Bridge, tak myslím, že je to tady. Navíc, když se podíváte na fotky té farmy a porovnáte to se satelitním snímkem, tak podle té střechy jde poznat, že je to určitě ono. Kelsey tedy dívky nejspíš vysadila tady a oni pak nejspíš šli touto cestou. Dívky se poté natáčely na Snapchat a dělali prostě to, co dělají teenageři, když jsou venku. A hned přibližně o 15 minut poté, co je Kelsey vysadila, vyfotila Libby poslední fotku své kamarádky Abby na mostě Mountain High Bridge a přidala si ji na Snapchat. To bylo ve 2 hodiny a 7 minut odpoledne. No a jenom vám teď řeknu, že pouze 6 minut poté Liby natočila to nechválně známé video muže, který šel za nimi. To video bylo natočeno ve 2 hodiny a 13 minut odpoledne. O tom si ale podrobně řekneme až později. Ať nám to navazuje na sebe a ať to bereme tak, jak případ pokračoval. Přibližně ve 3 hodiny odpoledne Ebin otec zavolal Eby, jelikož byli domluvení, že je ve 3.15 vyzvedne na dohodnutém místě někde kousek od stezky. Eby však telefon nezvedla. Její otec si z toho ze začátku nic nedělal, jelikož prostě třeba jen mohla mít vypnuté zvuky, nebo telefon třeba mohla ztratit, nebo cokoliv. Když ale přijel na dohodnuté místo a dívky nikde, začal se o ně strachovat. Pokoušel se dceři dál dovolat, ale by telefon i nadále nezvedala a tak začalo pátrání. Obě rodiny, jak rodina Eby, tak rodina Liby, šly prohledat okolí stezky. A když už bylo půl šesté večer a dívky stále nikde, tak rodiny zavolali na policii a oznámili jejich zmizení. Hned 30 minut poté, v 6 hodin, bylo místo zaplaveno lidmi z města a policií a všichni se snažili dívky najít. Byli však neúspěšní. A tak pátrání pokračovalo dalšího dne ráno, 14. února, tedy na Valentína. A někdy okolo poledne toho dne bylo nalezeno to, čeho se všichni obávali nejvíc. Dívky byly nalezeny mrtvé v lesích jen necelý kilometr od mostu Mountain High Bridge. A i když dnes již víme víc, řekneme si, jak probíhalo vyšetřování a co veřejnost věděla tenkrát. Ještě toho dne Tedy 14. února se konala oslava života Eby Aliby, které se zúčastnilo 700 lidí, což je v městečku o 3000 obyvatelích velmi slušná účast. Jde tedy vidět, jak to celou komunitu ve městě sebralo. Ostatky dívek byly nalezeny na pozemku, který vlastnil muž jménem Ron Logan, kterému v té době bylo 77 let a který měl podmínku zařízení bez řidičského průkazu. Vyšetřovatelé okamžitě prověřili jeho alibi. Ron měl však docela smůlu. Tenkrát se měl za to, že alibi sice měl, ale znamenalo to pro něj nemalé problémy. Ron totiž dostal v roce 2014 podmínku za řízení pod vlivem. A jen měsíc předtím, než mu měla podmínka vypršet, se staly ty vraždy. A Ronovým alibi mělo být to, že jel autem do města Lafayette, vzdáleného přibližně 28 kilometrů daleko, aby si koupil tropickou rybku. In the dva týdny poté byl ještě spatřen v nějaké hospudce, jak si dává pivo, takže to byly dva opravdu velké přešlapy porušil tím podmínku a tak si musel odsedět čtyři roky ve vězení. Každopádně ano, lepší jít s pravdou ven a mít alibi, než skončit ve vězení za vraždu dvou dívek. 15. února policie zveřejnila tuhle fotku muže oblečeného v modré bundě a modrých kalhotách jdoucího po mostě, který vypadá úplně stejně jako Mountain High Bridge, tedy most, ze kterého pochází i ta poslední fotka Eby. A tato zveřejněná fotografie muže byla v podstatě screenshot z videa, které Liby natočila. A o týden později policie zveřejnila i asi to asi sekundové video toho, jak muž po těch kolejích jde. A zároveň s tím zveřejnili i krátký úsek audionahrávky. Můžeme slyšet, jak na ní muž říká Guys, down the hill, neboli dolů z kopce. Na tom videu vidíme, že je muž ještě poměrně daleko, takže to vzhledem k audio nahrávce vypadá, že potom dívky dohnal a přikázal jim, nebo je prostě nějakým způsobem donutil, aby šli dolů z kopce, kde je poté zabil. Krátké video bylo zveřejněno kvůli tomu, aby lidé viděli, jak se muž pohybuje, jak chodí, a zvuk byl zveřejněn kvůli tomu, aby lidé slyšeli, jaký má podezřelý hlas. Vyšetřovatelé doufali, že se jim ozve někdo. Kdo toho může pozná? No a všem bylo samozřejmě jasné, že to není všechno. Lidé věděli, že policie má k dispozici delší záznam videa. Když byl vrchní vyšetřovatel v případu tenkrát dotázán, zda navidou na videu slyšet samotný zločin, odpověděl jen to, že věří, že Liby zachytila jak obraz vraha, tak jeho hlas. A to je vše, co k tomu může říct. Bylo tedy na veřejnosti, aby si o tom udělala obrázek sama. Policie také uvedla, že se domnívají, že Liby muž začala natáčet, jelikož z něj dívky měly divný pocit. A tou dobou krátce po vraždě dívek nebylo vůbec nic jisté. Všechny informace, které ohledně případu byly, byly v podstatě jen spekulace. Policii se následně přihlásila jedna žena, která si přála zůstat v anonymitě tvrdila, že muže toho dne na té stezce zahlédla. No a díky této ženě a fotce muže policie vytvořila portrét podezřelého, který můžete vidět na svých obrazovkách. Policisté dlouho museli snášet nátlak veřejnosti. Byli osočovaní z toho, že se dostatečně nesnaží, že nedělají správně svoji práci a že už by měli mít k dispozici více stop, než mají. Vrchní vyšetřovatel však uvedl, že není nic, co by neudělali proto, aby pachatele našli. A na otázku, na kterou se ho lidé ptali nejčastěji, zda případ nevychladne, odpověděl, že ne. Že nevěří tomu, že by se tak mělo stát. Mně to docela připomnělo případ, který teď na mém kanálu spolu s vámi, mými sledujícími, rozebíráme. Vraždu čtyř studentů v Idaho. Jde o případ neuvěřitelně čerstvý a v něm se veřejnost taky zlobí, že policie neodvádí svou práci dostatečně dobře a neinformuje veřejnost a tak dále. Ale ano, lidé si asi kolikrát jen neuvědomují, že to je prostě často správný policejní postup. Některé informace je pro policisty prostě lepší nezveřejňovat, jelikož jim třeba chodí i spousta typů a některé by mohly být zavádějící, kdyby veřejnost určité informace věděla. Když jim tady někdo řekne něco, co nezveřejnili, Ví, že to je něco, čeho se mají chytit. Tímto tedy určitým způsobem můžou kontrolovat situaci a soustředit se na ty typy, které opravdu za něco stojí, nebo je aspoň prověřit přednostně. A dalším důvodem uh, je i to, že třeba nechtějí zveřejnit to, co by mohl vědět pouze vrah. V tomhle je to velice těžké, jelikož je spousta případů, kdy policie prostě svou práci nedělá, takže je kolikrát nelehké určit jaký je důvod toho, proč nic neříkají. Je to kvůli tomu, že prostě nemají s čím pracovat a nebo nechtějí ohrozit vyšetřování. No každopádně případ vraždy v Delphi se stal dost známým na internetu a lidé o něm hovořili jako o Snapchat murders. A to bylo vlastně kvůli tomu, že dívky předávaly fotky a videa na Snapchat těsně předtím, než je někdo zavraždil. Vznikaly různé teorie o tom, co se mohlo stát, a během vyšetřování se objevila spousta podezřelých. A my si teď řekneme o těch nejhlavnějších. Někteří z nich jsou velmi důležití i dnes. Ale o tom, proč tomu tak je, si řekneme až později. Jedním z podezřelých byl Daniel Nations registrovaný sexuální delikvent z Indiany, který byl zatčený v září roku 2017 poté, co nějakým turistům vyhrožoval sekerou. Na stejné stezce, na které ty turisty ohrožoval, byl někdy kolem té doby zavražděný cyklista. Mimochodem bylo to na jiné stezce, než na které se byly projít éby a liby. Daniel byl spojovaný s vraždou dívek kvůli tomu, že byl celkem podobný podezřelému muži ze zveřejněného portrétu, a také kvůli tomu, že by dal pouze dvě hodiny cesty autem od místa činu. Jeho žena uvedla, že si taky myslí, že její muž vypadá podobně jako muž na portrétu, ale že podle toho krátkého videa, které policie zveřejnila, to nevypadá, že by to byl on. Měl prý úplně jinou stavbu těla, a tak podle ní bylo nepravděpodobné, že by na sobě měl oblečení jako muž na videu. Dále uvedla, že si o něm sice myslí, že je šílený. A bojí se ho, ale nemyslí si, že je s těmito vraždami spojený. Policie ho později vyřadila z podezřelých, jak v případu vraždy dvou dívek, tak v případu vraždy cyklisty. Ale sám Daniel řekl, že mu tato nařčení velice ublížila. Zničila mu manželství a jeho jméno a cítí se jako oběť. Uvedl, že sice udělal nějaké chyby, ale myslí si, že je dobrý člověk a dobrý otec. Sám má malou holčičku. A prý by nikdy žádnému dítěti neublížil. Dalším podezřelým byl tehdy 62 nebo 63 letý muž jménem John Miller. Ten byl v roce 2018 zadržen v souvislosti s nevyřešeným případem z roku 1988. Případem znásilnění a vraždy osmileté holčičky April Tinsley. A za to byl nakonec odsouzen k doživotí. Miller bydlel v době zatčení v roce 2018 také jen dvě hodiny cesty od města Delphi. A podezřelým v případě vraždy v Delphi se stal nejen z toho důvodu, že bydlel kousek od místa, kde byly dívky zabity a protože už jednu nezletilou dívku zabil, ale také proto, že v letech před svým zadržením za sebou nechával vzkazy na veřejnosti, podle kterých to vypadalo, že bude vraždit znovu. V roce 1990, dva roky po vraždě April Tinsley, Tehdy neznámý pachatel Miller na dveře stodoly, ve které se našlo tělo dívky, napsal: Zabil jsem osmiletou April Marie Tinsley a budu zabíjet znovu. Ale nakonec byl i tento muž vyřazen z podezřelých v případu vraždy Eby Aliby. Dalším podezřelým byl bývalý pastor, muž jménem Thomas Bruce. Ten byl obviněn ze zastřelení ženy a sexuálního napadení dalších dvou žen. K čemuž došlo v listopadu roku 2018 v obchodě Catholic Supply ve městě St. Louis ve státě Missouri. O Brusovi se povídalo, že má podobnou postavu jako muž na videu, které natočila Liby, a zároveň měl v době zločinu, který spáchal v St. Louis, podobné oblečení. Policie se na něj velice zaměřila, avšak nakonec ho jako podezřelého taky vyškrtli. Bruce za svou trestnou činnost. Momentálně odpikává doživotní trest ve vězení. Dalším z podezřelých byl Charles Eldridge, který byl zadržený v roce 2019 ve městě Union City v Indianě poté, co si domluvil schůzku s někým, o kom se domníval, že je nezletilá dívka, se kterou plánoval mít pohlavní styk. Byl obviněn ze sexuálního obtěžování dětí, a spojovan s vraždami Liby a Eby byl z toho důvodu, že se velice podobal muži na videu a na vytvořeném portrétu. Policie nakonec Charles se vyřadila ze seznamu podezřelých. Navíc ani neodpovídal nově vytvořenému portrétu. Ten byl zotoven 22. dubna roku 2019 a vypadá takto. Podezřelý zde vypadá podstatně mladší než na tom předchozím portrétu. Pokračujeme dál. Dalším podezřelým, o kterým si musíme říct, je teď už 28-letý muž jménem Keegan Klein, který v době vraždy bydlel ve městě Peru v Indianě, které je vzdálené jen asi 40 minut autem od města Delphi. Klein se prý policii přiznal, že si sliby psal přes svůj falešný Instagramový profil s názvem Anthony podlomítko Shots. Tento muž, kterého můžete vidět na svých obrazovkách, se na tom profilu vydával za někoho jiného, aby oklamal nezletilé dívky, aby se s ním bavili. Říká se, že si Klein domluvil schůzku sliby přímo na tom místě Mountain High Bridge den předtím, než došlo k vraždě dívek. Tedy on si tu schůzku domluvil den předtím, ale měli se domluvit přímo na ten den vražd. Klein však tvrdil, že heslo na svůj falešný Instagramový profil sdílel s více lidmi, včetně svého otce, a uvedl, že právě jeho otec by mohl být hlavním podezřelým z vraždy. Klein je momentálně ve vězení kvůli jinému obvinění z roku 2020, které se týkalo nevhodného materiálu, na kterém byly zobrazeny děti. Ale z vraždy dívek nebyl on ani jeho otec nikdy obviněn. A dalším tehdy podezřelým byl dnes 43-letý James Chadwell II. který byl přidán na seznam podezřelých v roce 2021 poté, co byl obviněn a usvědčen v případu, kdy nalákal 9 holčičku do svého domu a ve sklepě ji nejdřív sexuálně napadl a poté přiškrtil. Dívka nakonec přežila, ale James si i tak za svůj zločin odpikává 90-letý trest ve vězení. No a jeho dům se nacházel přibližně 30 kilometrů od místa, kde byly zavražděny Eby a liby. Jamesův Bratr ho v jednom rozhovoru popsal jako čisté zlo a řekl, že by byl vraždy Eby a liby více než schopný. No ale i tento muž byl nakonec v tomto případu jako podezřelý vyloučen. No a teď se tedy dostáváme k tomu, co bylo zjištěno nedávno. Tedy k poslednímu hlavnímu podezřelému. 26. října roku 2022, tedy pouze pár měsíců zpět, byl zatčený dnes 50-letý Richard Allen. Již o dva dny později, tedy 28. října, byl předveden před soud a o další tři dny později, 31. října 2022, byl obviněn z dvojnásobné vraždy. Jeden ze sousedů Richarda uvedl, že chvíli na to, co byl Richard zatčen, se objevila policie na jeho pozemku a něco tam vykopávala. Něco tam kopali. Bylo zjištěno, že vykopali mrtvou kočku, aby porovnali DNA chlupů, které se našly na místě činu. A údajně, zatím jen údajně, by toto DNA mělo sedět, mělo by se shodovat. My si teď řekneme vše, co víme. Není toho málo. Stát Indiana se nejdříve snažil soudu zabránit, aby byly některé dokumenty ohledně případu zveřejněny, ale soud naznal, že se to zveřejní, že lidé mají právo to vědět. A tak, i když nezveřejnili všechno, zveřejnili docela dost. Richard řekl, že je nevinný a v předběžném slyšení se k obžalobě vyjádřil jako nevinný. Ze spisu, který vyšel na veřejnost, bylo například zjištěno, že se našli nějací svědci, kteří viděli Abby a Libby v den vraždy na té stezce Monon High Bridge. A také více svědků, kteří viděli onoho záhadného muže. Řekněme si tedy teď detailněji o tom, co se na tom mostě Monon High v den vraždy stalo. A já vám to místo budu ukazovat na vašich obrazovkách, takže pokud můžete, tak se dívejte, aby vám to dávalo větší smysl. Ve spisu je napsáno, že dívky byly na mostě, když v tom se k ním začal přibližovat muž z jeho východní strany mostu. Předpokládám tedy, že to je odtud. A je tam také napsáno, že dívky šly směrem k mostu Freedom, který je tady. Je tedy možné, že šly prostě odtud, kde vyhodila Libina sestra Kelsey, směrem k mostu Mountain High Bridge a poté se otočili a šli po kolejích směrem k Freedom mostu. Napadá mě tedy to, že potom, co muže uviděli, se možná otočili a šli zpět, jelikož z něj měli divný pocit. Je to sice jenom domněnka, ale dávalo by to smysl vzhledem k tomu, co bylo zveřejněno dále. Je to něco, co většina lidí považuje za naprosto zásadní. Jedna z dívek totiž na videu řekla, že má muž zbraň. Tu část, kde to dívka řekla, policie nezveřejnila, tedy část toho audiozáznamu nebo videa. Prostě to zveřejněné není. Ale bylo potvrzeno, že to řekla. Liby muž natočila a poté si dala telefon do kapsy. Nejspíš proto, aby ho muž neviděl. Stále však nahrávala. A díky této pohotové reakci jsme měli možnost slyšet, jak muž těm dívkám řekl Guys down the hill. Že mají jít dolů z kopce. Takže jen, abych to ještě jednou upřesnila, na veřejnost se už Tehdy, v tom roce 2017, dostal jen sekundový záběr muže a audio toho, jak říká Guys Down the Hill. Bylo to zveřejněné kvůli tomu, aby mohla veřejnost poznat toho muže, ať už podle hlasu nebo podle toho, jak vypadá. Nevíme, co se stalo potom a co je ve zbytku záznamu, který by natočila. Víme jen to, že potom řekla slovo zbraň, tedy že muž má zbraň. No a krátce po pořízení záznamů po dívkách vyrazili pátrat jejich rodiny, jelikož se dívky nehlásily a poté, co je nemohli najít, zašli příbuzní na policii a nahlásili dívky jako nezvěstné. Jejich ostatky byly nalezeny hned den poté, tedy toho 14. února roku 2017. A to už jsme si řekli. Co jsme si však neřekli je to, že kousek od těla Liby byly nalezeny nepoužité náboje na ráže 40, leželi mezi těly Liby a Eby. No a díky tomu, že jedna z dívek na videu řekla, že ten muž má zbraň, je již jasné, že to muž na videu je tím, kdo je zabil. Ano, všem to asi bylo jasné už předtím, ale tohle je obrovský důkaz. Bylo také uvedeno, že náboje měly extraction marks, což jsou pravděpodobně takové rýhy, myslím si to, že to jsou takové ty rýhy, které se na náboji objeví potom, co je jakoby zasunut do té zbraně, do toho zásobníku. Já se v tom moc nevyznám, takže nevím přesně, co to je a pokud to někdo z vás ví, tak mi to prosím napište do komentářů, já to potom připnu, ať je to vysvětlené pro nás všechny. Policisté v říjnu tohoto roku, roku 2022, prohledali Richardův dům a našli velice zajímavé věci nože, střelné zbraně, boty a kabát, které odpovídají tomu, co má na sobě muž na videu, které natočila Liby. A hlavně u něj doma našli jednu střelnou zbraň. Balističtí experti z Indiany uvedli, že náboj, který se před pěti lety našel na místě činu, se s tou zbraní shoduje. A to je další obrovský důkaz. Lidé se bavili o tom, Jestli se dá poznat, zda ten náboj pochází ze zbraně, která se u Richarda našla, když ten náboj byl nepoužitý. Experti však říkají, že ano. Říkají, že když se dá náboj do zásobníku a zasune se do zbraně, tak to zanechá určité rýhy, které se pak dají porovnat. Ale opět říkám, že tomu to nerozumím. Oni však ano a říkají, že to lze porovnat a to dost spolehlivě, takže jim budeme věřit. Dále ve spisu stojí, že žalobce uvedl, že mají důkaz, že muž na videu, které liby natočila, je Richard Ellen. A další věcí, kterou jsme zjistili, je, že to video je celkem 43 sekund dlouhé a končí chvíli poté, co nějaký ten hlas dívkám řekne, ať jdou dolů z kopce. Oni jej uposlechli a chvíli na to záznam skončil. Bylo také zveřejněno, že oblečení dívek bylo nalezeno v řece Deer Creek, která protéká pod mostem. Policie vydala prohlášení, že to oblečení bylo nalezeno jižně od místa, kde byla nalezená těla, a tím pádem to odpovídá té cestě, kterou jsme si ukazovali. A když jsme u toho oblečení, tak nedávno vyšlo najevo, že si vrah nejspíš vzal dva kusy oblečení dívek jako jakýsi suvenýr. Lidé mají za to, že si vzal jejich kalhotky. Ale to není potvrzené. Dále se dost mluví o tom, že těla dívek byla zanechaná v nějakých opravdu zvláštních pozicích. Vrach je před odchodem nějak naaranžoval. A podle toho, jak to vypadalo, prý vyšetřovatelé soudí, že to pachatel udělal, aby si tu scénu mohl vyfotit. Každopádně, myslím, že tohle opravdu nejsou vyloženě potvrzené informace. Muž je tedy dohnal, nejspíš někde v těchto místech. A poté s nimi šel někam sem dolů nebo na druhou stranu. A jakmile je zabil, šel k té řece a zbavil se jejich oblečení. Doteď policie nezveřejnila, jestli byly dívky sexuálně napadeny nebo ne. Ale i pokud ne, tak to neznamená, že pachatel neměl sexuální motiv. Že to pro něj nebylo po této stránce stimulující. Už jsme si v příbězích spoustukrát říkali, že některé pachatele v podstatě vzrušují jen ten samotný fakt, že je oběť bezbraná a trpí. Není tedy vyloučené, že vraždy měly nějaký sexuální podtext. Prý by tomu nahrával i ten fakt, že na sobě dívky neměly oblečení, nebo nějaké části oblečení. Nevíme přesně, co na sobě dívky při nálezu jejich těl měly nebo neměly oblečené, ale to je možná i dobře. No a dále bezpečnostní kamera, která patří obchodu Hoosier Harf Store, a která je kousek od stezky Monen High Bridge, zachytila Richardovo auto Ford Focus, vyrobený v roce 2016. A to přímo v ten den, kdy k vraždám došlo. Přesněji v jednu hodinu a 27 minut odpoledne, což je jen chvíli před tím, než na místo dorazily dívky. Dále vyšlo najevo, že sám Richard Allen uvedl, že na té stezce v den vražd byl. Prý byl vyslýchán nějakým policistou, ale ne jako podezřelý, ale pouze jako svědek. Ptali se ho tedy, jestli tam toho dne něco viděl, jestli tam viděl něco podezřelého a on řekl, že ne. A že ty dvě dívky neviděl vůbec. Všiml si prý jen nějakých tří jiných teenagerů, ale ne Abby a Libby. No a ti tři teenagery později uvedli, že ano, že tam byli a viděli někoho, kdo vypadá jako Richard Allen. Který údajně vypadal jako muž na tom videu. Sám Richard dokonce řekl, že měl na sobě modrou bundu a modré kalhoty, když tam byl. A tohle Richard policistům řekl ještě v době, kdy vůbec netušil, že její dívky natočili a že světem bude kolovat video, na kterém je zachycený, tedy nejspíš je to on. Což tak uvedl Richard dál je vyloženě až vtipné. On řekl, že když šel po těch kolejích, po tom mostě, který je 19 metrů vysoký a rozpadlý tak, že si musíte s každým krokem dávat pozor na to, kam šlapete, abyste nespadli, tak Richard Prý na telefonu sledoval vývoj akcí. A proto nikoho neviděl, protože se prostě nedíval kolem, ale do telefonu. No a tohle vše uvedl při výslechu před těmi pěti lety. Teď před těmi pár měsíci uvedl, že na tu stezku, nebo dá se říct, do parku šel kvůli tomu, aby se díval na ryby. Prostě šel pozorovat ryby z mostu, který je 19 metrů nad řekou. A potom pozorování prostě nastoupil do auta a jel zpátky domů. Avšak ano, tato svědectví o tom, že tam byl, ještě jakoby úplně nic nějak extra nedokazují. Proč by tam být nemohl? Přece jen to byl člověk, který ve městě bydlel a pracoval jako lékárník v jedné tamní lékárně. A on byl dokonce i tím, kdo vytiskl fotky Eby Alibi na jejich pohřeb, což je naprosto nehorázné. Jistě se toho ujal s velkou radostí. Ale jeho usvědčuje prostě příliš velké množství nepřímých důkazů. No ale jelikož v tom městě působil jako lékárník, tak ho spousta, možná dokonce většina lidí ve městě Delphi znala. Takže jak je možné, že i přes všechny tyhle, řekněme, nepřímé důkazy, byl zadržen až teď? Po dlouhých pěti letech nad tím mnohým zůstává rozum stát. Stadovala ho snad policie celou tu dobu? O tom lidé dost pochybují. Pokud zatím vším stojí Richard, tak byl celou tu dobu na svobodě a byl hrozbou pro veřejnost. Mnozí skutečně nechápou, že nebyl zadržen dřív. Došlo dokonce i k tomu, že krátce po vraždě dívek policisté vyslechli člověka, který je informoval, že kolem času vraždy u té stezky zahlédl muže, který odpovídal popisu podezřelého na videu. Měl modrou bundu, modré kalhoty a tak dále, ale hlavně prý byl tento muž, a teď cituji, byl Mary and Bloody, neboli zablácený a od krve". A vypadal, jako kdyby se dostal do nějaké rvačky. Když si dáte všechny tyhle věci dohromady, tak prostě je těžké pochopit, že se na něj nepřišlo dřív. Viděla jsem rozhovor s mužem jménem John Kelly, který vytvářel psychologický profil vraha. A to už v roce 2020, tedy dva roky předtím, než byl Richard Allen zadržen, a tři roky po vraždách. A on tomu profilu Prý odpovídal. Takže je možné, že byl podezřelým delší dobu, protože na něj ukazovalo i tohle. Ale těžko soudit, jestli ho policisté mohli zadržet dřív nebo ne. John Kelly řekl, že Richard není žádný inteligent. On vlženě zaparkoval auto, šel na ten most, poté dívky necelý kilometr od něj zabil a vrátil se zpátky tou stejnou cestou do auta a odjel pryč. Spousta lidí si myslí, že by Richard musel být až vloženě neuvěřitelně hloupý, aby to provedl takhle. Říkají si, že to možná neudělal on, protože je to až moc okaté, až moc troufalé. Mají za to, že by si dal větší pozor a jako člověk, který v té oblasti bydlí, by tam šel a odešel jinudy, cestou, po které by mohl jít nepozorovaně. Protože takových míst tam je prý dost. John Kelly však uvedl, že ať si spousta lidí myslí, že tyto vrazy jsou geniální, tak tomu tak většinou nebývá. Často jsou to velice hloupí lidé. A je tak možné, že by Richard klidně byl tak troufalého chování schopný, ale jednal by tak, protože je hloupý a ne jen troufalý. Někde jsem dokonce četla, že Richard všechno přiznal nějakému ochranáři přírody, nějakému správci parku, který byl vlastně v té oblasti, nebo tedy, teď jsem to řekla trošku špatně, on um, se nepřiznal, že by ty dívky zabil. Přiznal jen, že tam byl a že na sobě měl to modré oblečení. A tento zprávce to prý nikomu dalšímu neřekl. Netuším proč a hlavně nevím, jestli je to pravda. Je to jenom údajná informace. No a jak to, že o tom nevěděla ani jeho vlastní žena, která teď nedávno sama přiznala, že ví, že takové oblečení měl? Že vlastnil oblečení jako muž na tom videu. Přiznala prostě, že věděla, že její manžel vlastní to stejné oblečení, které na tom videu viděla. Spousta lidí nevěří, že svého manžela na tom videu nepoznala. A teď na svých obrazovkách můžete vidět fotku, která byla pořízená v tamní hospodě. Je na ní vidět kousek hlavy Richardovi ženy, to je záměrně oříznuté. A ona fotila selfie, fotila sebe a Richarda, a za nimi na nástěnce je vyvěšený portrét podezřelého. Portrét pachatele, kterým nejspíš je sám Richard. Tahle fotka je prostě strašně zvláštní. Je jasné, jako by, že jeho rodina doopravdy nic netušila. Nebo to si aspoň myslím já. Jeho manželku možná ani ve snu nenapadlo, že by mohl udělat něco tak hrozného. Prostě by si to ani na chvíli nedokázala připustit. Mě navíc ani. Osobně jako nějak nepřijde, že by mu ty portréty byly nějak podobné. Možná tak ty vousy a oči, ale jinak ani ne. Dejte mi vědět, jestli byste podle těch uh, sketchů řekli, že je pachatelem Richard. Napište mi, jestli tam vidíte velkou podobnost nebo žádnou. Richardova žena bývala dost aktivní na sociálních sítích, přesněji na Facebooku, a často si na profil přidávala fotky a videa z různých výletů a z oslav jejich výročí a přidávala tam úplně každou maličkost. Například to, že se jim rozbila pračka, fotila si tam nějaké cookies, přidávala videa, když šli někam pít, když dělali něco na zahradě, když byla bouřka nebo když si namohla kotník. Prostě všechno, na co si jen vzpomenete. A v roce 2017, tedy v roce, kde byly zavražděny Eby a Liby, přidala jen jeden jediný příspěvek. A tento rok, jakmile byl Richard obviněn z vraždy, tak si hned všechny ty videa i fotky smazala. Ale samozřejmě lidé byli rychlejší a spousta z těch videí se dostala na veřejnost. Na jednom z nich dokonce můžeme vidět Richarda, jak dělá něco na zahradě. A na sobě má nejspíš tu stejnou modrou bundu, kterou měl v době vraždy. Pokud o tom jeho žena nevěděla, což je tak nějak uh, jisté, musí být naprosto zdrcená a stejně tak i Richardová dcera. No a jak John Kelly uvedl, Richard je sice nevinný, dokud není prokázaná jeho vina, ale vzhledem k tomu, co všechno už víme, si je John jistý, že někdo jako Richard by byl takového činu schopen. John Kelly potvrdil, že muž, kterého dívky natočili, měl u sebe pistoli, což znamená, že tam šel připravený. A šel tam se záměrem udělat to, co udělal. Nebo takhle. Je tu jedna teorie, že je plánoval unést. I když žalobce říká, že Richard nebyl obviněn z únosu, věří, že se o něj pokoušel. Ale možná se něco stalo. Nastala nějaká změna plánu a tak vraždil na místě. Možná vás zarazilo, že jsem teď řekla, že je možné, že je plánoval unést, ale ano. Je zde teorie, že Richard Allen byl součástí něčeho trochu většího. A mluví se o tom, že Eby a Libby byly nejen oběťmi vraždy, ale také oběťmi nevydařeného únosu, do kterého měly být zapleteni ještě aspoň dva další muži, kteří byli poblíž města Delphi nebo přímo v něm. Mělo se prostě jít o jakýsi pedoring. A možná proto soud a policie zatím nechtějí zveřejnit celé, vlastně všechny ty informace, všechny ty dokumenty, které by mohly být zveřejněné, protože to skrývá důkazy k usvědčení těchto dvou dalších mužů. A těmi jsou dva podezřelí, o kterých jsme již mluvili. Jedním z nich je ten 28-letý Keegan Klein, který bydlí ve městě Peru v Indianě, vzdáleném přibližně 40 minut autem od Delphi. O něm jsme si řekli, že používal svůj falešný Instagramový profil s názvem Anthony podlomítko Shots a taky to, že si sliby psal den před vraždou a na den vraždy si s ní domlouval schůzku. Říkala jsem vám, že je momentálně ve vězení kvůli obvinění z roku 2020, které se týkalo nevhodného materiálu zobrazující děti. A přesněji šlo o 30 případů držení daného materiálu. Avšak po zatčení a obvinění Richarda. Keegan najednou, jak se říká, začal zpívat. Nejspíš proto, že se bál, co o něm Richard řekne. A tak, i když toho o Keeganovi zatím nevíme moc, víme, že ohledně případu vraždy Abby a Libby spolupracuje s policisty, aby dosáhl zmírnění svého trestu. O Keeganovi se zatím objevily hlavně pouze neoficiální, neověřené informace. Jeden ze zdrojů, který spolupracuje s deníkem Daily Mail, uvedl, že během jednoho z několika policejních rozhovorů Kigen přiznal, že žádal nezletilé dívky o nahé fotky přes své falešné profily. Jedním z nich byl i ten s názvem Anthony podlomítko Shots. A měl ještě jeden další, kde se vydával za dospívající dívku Emily Ann. No a sliby měl komunikovat právě přes ten profil Anthony podlomítko Shots. Byl také jedním z posledních lidí, kteří sliby komunikovali předtím, než byly ona a její kamarádka zabité. Ten zdroj dále uvedl, že Keegan Klein údajně uh, jel několik dní po vraždě s otcem do Las Vegas. A během toho výletu ho něco velmi vyděsilo. 22. února 2017, tedy pár dní po vraždách, totiž policie vydala prohlášení, že nepřestanou hledat toho, kdo to udělal a že jsou s vyšetřováním teprve na úplném začátku. Zároveň však řekli, že už mají s čím pracovat a... Pustili veřejnosti to video a tu audio nahrávku, o kterých jsme si už řekli. No a hned další den si L. Klein vymazal celý svůj telefon Samsung, prostě ho celý přemazal. Bylo dokonce zjištěno, že si vyhledával informace o případu a dokonce vyhledával to, jak dlouho vydrží DNA na těle. Tedy cizí DNA na mrtvém těle. Dle zdroje Daily Mail eh, policie nevěří, že Keegan je tím, kdo dívky zabil, ale možná kryje nebo kryl identitu vraha. Když se deník Daily Mail na všechny tyto věci dotázal mluvčího indianské státní policie, seržanta Jeremyho Pierce, tak jim to nebylo potvrzené, ale ani vyvrácené. Pír řekl pouze to, že policie žádné z těchto detailů nikdy nezveřejnila, že to nejsou informace, které by oni dali ven. A to je všechno. Myslím, že potvrzenou informací je, že Keegan Klein uzavřel dohodu se žalobcem v tomto případu. Soudní příkaz k prohlídce domu Richarda byl údajně udělen právě díky Kleinově výpovědi. Neověřené je dále to, že Keegan Klein měl schůzku s dívkami údajně domluvit, vyloženě s tím, že na místo přijde Richard, který je měl unést. Richard a Keegan Klein se údajně seznámili, když jednu dobu oba bydleli ve městě Peru v Indianě. No a co se mělo stát poté, co by Richard dívky unesl? Údajně, znovu říkám údajně, protože všechny tyto informace jsou zatím nepotvrzené. A je měl dovést do domu vzdáleného pouze necelý půl kilometr od místa Činu. Do domu Rona Logana, kde je potom měli uh, všichni tři muži znásilnit. A nevím, jestli si to pamatujete, takže vám trochu osvěžím paměť. A Ron Logan je ten muž, který vlastnil pozemek, na kterém byla nalezena těla dívek. You just

Byl to měsíc před skončením jeho podmínky, takže ji porušil. A porušil ji je ještě i jednou, hned o dva týdny později, když byl spatřen, jak si dopřává pivo v hospodě, i přesto, že měl v rámci podmínky zákaz alkohol konzumovat. Skončil kvůli tomu na čtyři roky za mřížemi. Takhle se o tom opravdu dlouho psalo. Ale teď se rozkřiklo, že to mohlo být trochu jinak. Ještě než si o tom řekneme, vám ale přehraju to, co Logan řekl, když se reportér zeptal na tu audionahrávku a na video, které zveřejnila policie. Všimněte si, že se reportér muže nezeptal, jestli ten hlas poznává. On se ho zeptal, co na té nahrávce slyší. A Logan začne odpovídat, že... Ten hlas nepoznává, prostě se hned brání. No a teď si pojďme říct o tom, že to s tím jeho alibi nejspíš bylo o dost jinak. V příkazu k domovní prohlídce Loganova domu, který byl vystavený 17. března roku 2017, se píše, že Logan prosil svého bratrance, aby mu vytvořil falešné alibi, aby ho kryl. A nevíme, co mu řekl, nevíme, jaký důvod mu řekl, ale žádal ho, aby v případě, že s ním bude mluvit policie, tvrdil, že se za Loganem stavil nějaký jeho kamarád mezi druhou a půl třetí hodinou odpoledne v den vražd. A měli spolu jít do obchodu koupit rybku. Domů se měl podle tohoto falešného alibi vrátit až okolo půl šesté večer. Zajímalo by mě, kdo měl být tím kamarádem, protože ten taky teda musel lhát. My víme, že dívky byly minimálně ještě ve 2 hodiny a 13 minut naživu. Takže fakt, že Logan požádal o falešné alibi zhruba od druhé hodiny, může být zásadní. No a teď ta zajímavější část. Logan svého bratrance o alibi požádal ještě předtím, než se vůbec vědělo, že jsou dívky mrtvé. Ještě předtím, než se to dostalo na veřejnost. A hned, jak se informace o vraždách dostaly do médií, tento bratranec šel na policii a všechno jim tam řekl. Takže Logan potom najednou žádné alibi neměl. Nemá. A podle dat z jeho telefonu se zjistilo, že byl v době vraždy někde poblíž stezky. Už jsme si říkali. Ale jelikož měl kousek odtud dům, tak by to nebylo zas až tak divné, ale to s tím alibi. Je velice zvláštní. Teď to tedy vypadá tak, že Logan svého příbuzného požádal o alibi ještě předtím, než se o vraždách vědělo kvůli tomu, že v nich byl zapletený. On však nejspíš chce nebo chtěl, aby to vypadalo, že svému bratranci řekl, ať ho kryje, aby nešel do vězení za porušení podmínky. Tedy kvůli tomu, že do obchodu řídil on sám. Takže prostě přišel za tím bratrancem a řekl, že kdyby se ho policie ptala, tak ho tam odvezl někdo jiný. A řekl mu i ty specifické časy. Když se bratranec o vraždách dozvěděl, šel na policii a všechno jim řekl, tak Logan policistům nejspíš řekl něco na ten způsob: Ano, chtěl jsem alibi, ale ne kvůli vraždám, kvůli tomu, že jsem řídil. Takže potom šel za porušení podmínky do vězení. Jenže tento rok vyšlo najevo, že policisté při domovní prohlídce u Logana v březnu roku 2017 našli účtenku z obchodu z místa vzdáleného 30 minut od města Delphi, od místa, kde bydlel, vystavenou v době, kdy už by to asi moc nestíhal domů v čase, ve kterém uvedl. Mimochodem, Logan je dost podobný tomu člověku na videu. Na vašich obrazovkách můžete vidět porovnání. Napravo je Logan a nalevo je ten screenshot z videa, které Libby natočila. Navíc po zveřejnění videa policistům zavolali desítky lidí a řekli jim, že muž na videu vypadá jako Logan. A mně to tak taky přijde. Dejte mi prosím vědět, co si o tom myslíte vy. Policie o způsobu vraždy moc nemluví. Říkají jen, že na místě bylo hodně krve. Všude se však dočtete, že obě dívky byly pobodány nožem a vykrvácely. 20. března roku 2023 má dojít k zahájení hlavního líčení s Richardem Allen. Budu to sledovat a potom dám vědět, co jsme se dozvěděli. Ještě bych chtěla dodat, že se lidé zaráží nad tím, jak podobné si jsou zavražděná Liby a Richardova dcera. Dívky si jsou podle fotek velmi podobné. Ani nevím, co k tomu říct. Jeho vlastní dcera byla v době vraždy o 10 let starší než Liby. Bohužel, mnozí speklují, že si Richard dívky možná vytipoval právě kvůli podobnosti Liby s jeho dcerou. Je neuvěřitelné, čeho jsou někteří lidé schopní. Narazila jsem i na něco, z čeho mě vloženě mrazí. 5. července roku 2018 slavila Richardova dcera 25. narozeniny. A jeho žena, Katy, si na svůj Facebook přidala fotky té dcery a přála jí tam k narozeninám. No, a jedna z těch přidaných fotek byla tou dobou vloženě několik let stará. Je na ní zvětšněná ta jejich dcera, jak sedí přímo na mostě Mountain High Bridge. To prostě nevymyslíte. No, takže uvidíme, kam se případ bude ubírat dál. Myslím si, že zde je určitá pravděpodobnost, že v tom bylo zapletené větší množství lidí. Hlavně Klein je opravdu divný. Nezdá se mi že si sliby psal pod falešným profilem a domluval si s ní schůzku. A to, že si mazal informace v telefonu, to je prostě taky strašně zvláštní. Fakt strašně divné. A jak to, že v tom městě, v tak malém městě a jeho okolí, žije tolik takových lidí. To je děs. No ode mě je to pro dnešek všechno. Dejte mi vědět vaše myšlenky a názory na případ v komentářích. Chci vám popřát krásné vánoční svátky. Užijte si je v pohodě. Nepřehánějte to. Vím, že to je stresující období, ale mělo by to být spíš o tom klidu a pohodě. Přeji vám, abyste mohli Vánoce strávit s vašimi nejbližšími a hlavně ve zdraví. Dávajte na sebe pozor, uslyšíme se po Vánocích, takže vám vlastně ještě nebudu přát do Nového roku, protože mezi Vánocemi a Silvestrem vám sem přidám Další video ze série na místě Činu. Tak doufám, že si na toto video o svátcích najdete čas, pokud budete mít náladu a že se tu zase uvidíme. Víte, že vždycky po vydání videa pročítám komentáře, takže se na vás budu těšit. No a pokud byste chtěli, můžete mě sledovat i na mém Instagramu příběhy, kde vás o vydání toho dalšího videa rozhodně budu informovat. O vydání se ale dozvíte i pokud si zapnete upozornění na nová videa kliknutím na ikonku zvonku hned vedle tlačítka odebírat a rovnou můžete i odebírat můj kanál, pokud odběr ještě nemáte. Moc, moc vám děkuji za odběr i lajkování videa a za podporu děkuji i mým patronům, již jména právě teď běží na obrazovce. Jmenovitě děkuji patronům, kterými jsou Tibor, Marek Ma, Peťa, Lucie, Maru Ran, Rebeke Plex, Evangeline Black, Tereza, Miranda, Sage, Denisa, Krátká startka, Natalí, Evženie, Gigi, Markéta, Andrea, Martin, Jitka, Kate von Hell, Kateřina, Mirka a Anna. Ještě jednou vám všem děkuji za zhlédnutí videa. Přeji krásné Vánoce a uvidíme se zase brzy.